Na pátý podnik juniorského šampionátu Lorenz Logistik 2017 jsme se přesunuli na sever do Štikovské Rokle v Nové Pace. Necelých 100 jezdců nám ukázalo krásné závody a pojďme se nyní podívat, jak to celé probíhalo. V nejmenší třídě do 50 kubických centimetrů se na start postavilo celkem 14 jezdců. Nemohl chybět lídr šampionátu David Widerwille z Cermen Racing týmu, který byl nejrychlejší v dopolední kvalifikaci, a samozřejmě jeho pronásledovatel Dominik Walter z SMS Praha. David byl tedy opět jasným favoritem. Po startu první jízdy se však v čele startovního pole usadil Dominik Walter. David neměl tak dobrý start a několik kol mu trvalo, než se dostal alespoň na druhou příčku přes Marka Nováka z SMS Praha. Ten nakonec v posledním kole ještě podlehl Ferdinandu Lipkovi z STR Pro Motorsport. Cíli tak nakonec byl stejně jako v úplně první jízdě letošního šampionátu v Horažďovicích Dominik Walter s náskokem necelých 12 sekund na druhého Davida Widerwilla. Třetí pak dojel Ferdinand Lipka a čtvrtý Marek Novák. Gratulujeme, Dominiku, dneska vítězství. Davida si nechal za sebou. Co je jinak oproti jindy? Tak já to tady mám najetý, i když nejsem domácí jezdec, startem je pořádou, ale ze začátku trochu nervy, ale jinak dobrý. Předpoklad do druhé jízdy? Tak do třetího místa a dojet zase první. Start druhé jízdy opět vyšel skvěle Dominiku Waltrovi. Za to Davidovi se dnes nedařilo. V první zatáčce před ním byl stejně jako v první jízdě Marek Novák a nejen on. Při prvním průjezdu přes časoměrnou smyčku byl čtvrtý a čekal ho boj o lepší pozici. Ve třetím kole takto předjel Marka Nováka a dostal se na druhou příčku. Náskok Dominika Waltra už byl ale obrovský. Cíl byl ještě o vteřinu větší než v jízdě první. Cíl tedy protnul jako vítěz znovu Dominik Walter, David Widerwille dvakrát druhý a třetí tentokrát je Marek Novák, a to i celkově. Čtvrtý byl jediný cizinec v této třídě, Polák Michal Psiuk. V průběžném hodnocení zůstal i přes dvě druhá místa držitelem červené tabulky lídra šampionátu David Widerwille. Dominik Walter sice stáhnul jeho náskok o několik bodů na rovných 20, ale hlavně se upevnil pozici před průběžně třetím Markem Novákem. Dneska dvě vítězství, to znamená i celkové vítězství. Z Horažďovicí s první rozjížďkou je to celkem tři. Jak to cítíš ty? Do konce seriálu ještě dva závody, další čtyři rozjížďky. Co s Davidem? Myslíš, že budete stále bojovat o vítězství? Tak bojovat budeme určitě a dojet na trojce a do toho prvního místa bych byl. Předpokládám, že s dneškem jsi spokojen. Jak jsi viděl trať? Tak trať byla dobrá, trochu rozbitá, trochu drážky, ale jinak dobrá. Vítěz, pohár. Tak, a teď zatleskáme všem závodníkům v 50. Děkujeme. Upravíme.
Nejvíce obsazená byla tentokrát třída do 65 kubických centimetrů, a to s celkem 24 jezdci. Jako první na start výjížděl Julius Mikula z Motorsport klubu Málkov v AČR, který zajel v dopolední kvalifikaci nejrychlejší čas před Vítězslavem Markem z Cermen Racing týmu. Třetí si pak vybíral místo Jakub Nevima z Benelli Racing týmu CZ. Do první zatáčky jako střela přilétl Nevima, ten však po dvou kolech podlehl Mikulovi. Mikula vedení ale neudržel a po pádu v šestém kole se musel smířit v cíli s druhým místem. Problémy se nevyhnuly ani Nevimovi, a tak se na chvíli na třetím místě usadil Jan Janou z Multi-Air Yama CZ Racing týmu. Ale nenadlouho. Jakub si záhy vzal umístění zpět. Jako první nakonec projel cílem Antonín Kabát z SMS Střední Čechy. Byl to jeho zatím nejlepší letošní výkon. Druhý projel Mikula, třetí pak Nevima. První. Gratulujeme k letošnímu prvnímu vítězství, jaký jsou pocity? Jo, jsou velmi dobrý, tak je to moje první vítězství na 60kách v republice, takže jsem rád. Takže maximální spokojenost a cíl do druhý jízdy stejný, nebo to bude... No, pokusím se být zase první, ale tak Jura měl smůlu, prostě spadnu, nedá se nic dělat. I ve druhé jízdě bral holšot Jakub Nevima, ale ani tentokrát vedení neudržel. Již do závěru prvního kola přijíždělo startovní pole v pořadí Mikula, Nevima a Marek. Jako čtvrtý projel Janout a vítěz první jízdy Kabát až pátý. Mezi Nevimou a Markem probíhaly boje o třetí příčku, stejně jako následně mezi Markem a Janoutem. Nakonec pořadí v cíli druhé jízdy bylo Mikula, Nevima a Janout. Na stupních vítězů jsme pak viděli trojici Mikula, Kabát a Nevima. V průběžném pořadí stále vede Mikula o více jak 50 bodů před Markem a třetím Nevimou. Ale druhou jízdu vyhrál a díky 47 bodům si tak zajistil vítězství. První rozíčce pád, druhá rozíčka vítězství, takže celkově to dalo vítězství. Co ta první rozíčka? Tak spadl jsem tam v koli, protože jsem se tam zasek za jezdcem okolo a ještě jak jsem spadnul do toho bláda, tak jsem měl spojku v bahně a nemohl jsem to vyndat bez toho, aby mi to chcíplo. Jsem si přidržel ještě trošku plyn a jak jsem si tak přidržel plyn, tak jsem to ještě jednou zahodil. Lídr šampionátu ve třídě do 85 kubických centimetrů Jan Wagenknecht ze Starlink Cross týmu nenechal nic náhodě a byl nejrychlejší už v ranní kvalifikaci s celkem 18 jezdců.
Druhý čas zajel ve svém devátém kole Radek Větrovský z JD 191 Racing týmu. Trojici nejrychlejších pak uzavíral Daniel Mandis z AMK Zajax Motoklub Chrudim. Holšot v první jízdě bral Petr Radhouský z Orion Racing týmu, ale pak ho čekal již jen pomalý sestup, aby nakonec projel cílem na pátém místě. Wagenknecht neměl dobrý start a musel se k vedení probojovávat z šestého místa. Do vedení se dostal ve třetím kole, kdy předjel Martina Venhodu z tým Motokrosová škola CZ. Čelo závodu se tak ustálilo. Vedoucí dvojici doplnil v cíli ještě Radek Větrovský. Mé vítězství v první jízdě nebylo úplně zadarmo. Co se stalo? Děkuju. V podstatě se mi ulila motorka v tom někým a pak jsem to musel dojíždět. A ještě jsem v zatáčce, se mi to bylo klusky, tak jsem vyjel úplně ven ze zatáčky. Do druhé jízdy nejlépe odstartoval Venhoda, ale Wagenknecht byl hned za ním. V průběhu prvního kola si pozice prohodili a vypadalo to na celkem nezajímavý závod. Pořadí od druhého kola bylo Jan Wagenknecht, Martin Venhoda, Matyáš Chlum z Motosport Chýnov v AČR a Radek Větrovský. Tato čtveřice sice chvílemi měla mezi sebou značný rozestup, ale ke konci jízdy se na sebe navzájem dotáhli a nejlepší moment celého dne měl teprve přijít. Neuvěřitelných 1,3 sekundy rozdílu mezi prvním a čtvrtým jezdcem v cíli nabídl divákovi skutečně ojedinělý zážitek. Po tlačenici v poslední zatáčce pak všichni čtyři skočili téměř najednou do dlouhé cílové lavice a bylo jen otázkou, kdo dříve proskočí šachovnicový praporek. Kluci ukázali, že umí bojovat a budeme doufat, že podobné výkony předvedou v jednorázovém závodě mistrovství světa juniorů v Estonsku na konci července. Celkově tak vyhrál Venhoda před Wagenknechtem a Větrovským. V seriálu se stále na špici drží Wagenknecht. Ceny předává pan Josef Grof za AMK v AČR Nová Paka, pan Václav. Druhá rozjížďka, vítězství, takže celkově vítězství. Ztrácíš 12 bodů na vedoucího Honzu Wagenknechta, jak to vidíš ty? No nevím, no tak nepovedl se mi závod v Kaplici, kde jsem vlastně druhý jízdě spadnul po startu, nějak jsem to dojížděl, dojel jsem desátý, takže tam jsem hodně ztratil. Teďka jsem vyhrál, tak jsem na něj nabral nějaký 2-3 body a doufám, že se mi ještě povede stáhnout. Takže vize je stále udělat titul? No, je. Yeah.
třídy 125 kubických centimetrů 2T zavítal po Kaplici opět jezdec evropského formátu. 15-letý Rakušan René Hofer z Motosportu Chýnov. Ten s přehledem ovládl kvalifikaci a nadělil druhému Tomáši Palovi z SMS Morava víc jak 2 vteřiny na kolo. Třetí byl v kvalifikaci Jiří Matějec z týmu Max 2. Hoferovi se nepovedl start a musel se tak probojovávat z 6. místa. Matějec, jedoucí na čele, si sice stačil udělat náskok, ale na Hofera to nestačilo a v 8. kole se Hofer ujal vedení, které už mu nikdo nedokázal uzmout. V cíli měl na Matějce náskok víc jak 25 vteřin. Třetí dojel Pala s 5-vteřinovou ztrátou. Renému se nepodařil start a jak nám řekl, trať byla těžká na předjíždění, takže mu trvalo dlouho, než se dostal do vedení. Nicméně byl šťastný, že vyhrál první jízdu a těšil se na druhou. Krásný druhý místo, platí stále tvoje René, Hofer je Hofer? Ano, platí, já jsem viděl, že Hofer mě rojíždí ze zadu, tak jsem se s nějak ani nesnažil bojovat s ním, protože bych mohl udělat chybu a tak jsem si jel na pohodu až do konce. Na startu druhé jízdy už Hofer nezaváhal a šel okamžitě do vedení. Tentokrát to byla jízda stylem start-cíl. A cíl viděl René jako první. Za to Matějec neměl štěstí a čekal ho boj o každou příčku. Nakonec z toho bylo 4. místo. Druhé místo totiž obsadil hned po startu Norbert Klaus ze Slovenska a 3. příčku si v půlce závodu vybojoval na Jaroslavu Strnadovi z SMS Jižní Čechy Samuel Struk, taktéž ze Slovenska. Celkově tak 2 první místa dali nejvyšší příčku Hoferovi. Druhý byl Matějec a 3. zmíněný Samuel Struk.
Nastupních vítězů jsme se bavili s Renem o jeho druhé příčce v seriálu a dalších závodech. René by rád získal český titul a bude proto dělat vše. Ztrácí sice hodně bodů a tak to nebude úplně jednoduché, ale těší se na všechny další závody, co ho čekají. Tím bude nejen závod mistrovství Evropy, ale také náš juniorský šampionát. A tak přijede nejen do Horního Újezda, ale také plánuje účast na posledním podniku v Jiníně. Otázka na Jirku Matějce tak byla jasná. Jirko, tvoje okřídlené, mně se to moc líbí. Hofer je Hofer. Dneska jsi ho v první rozjížďce potrápil. Teďkonc je vlastně za tebou i v tabulce průběžný. Držíš vedení o několik desítek bodů, jestli se ještě nemýlim. Ale teďkonc jsem mluvil s Renem a on bude pokračovat i do Horního Újezda. Tak jak vidíš svoje šance na titul? Tak dneska jsem ho asi nepotrápil, si myslím, protože mě předjel úplně regulárně a pak mě ujel. Ale myslím si, že to bude ještě zajímavý, protože nevím, kolik na mě ztrácí a zas takovej velký náskok nemám, abych mohl jít na jistotu. Ve třídě MX2 Junior se kromě 16 jezdců objevila i jedna zástupkyně něžného pohlaví, a to Kristýna Vítková z Yamaha Čepelák Racing Team. Pro Kristýnu jsou tyto závody hlavně dobrým tréninkem a boje o čelní pozice jí zůstávají vzdálené. Tam se naopak tlačí trojice nejrychlejších z kvalifikace v pořadí. Martin Vondrášek z JD 191 KTM Racing Teamu, Dušan Drdaj z Yamaha Čepelák Racing Teamu a Petr Polák z JD 191 KTM Racing Teamu. Ze špičky průběžného pořadí seriálu chyběl v nové pace Jakub Terešák a i vítěz první rozjížďky v Kaplici Martin Krč. Oba bohužel pro zdravotní problémy. Pojďme ale k těm, kdo tu byli. Do čela první jízdy se po startu dostal Dušan Drdaj, a to přes bolest, kterou mu působil zraněný kotník z odpoledního tréninku. Za ním se držel Petr Polák, nově na čtyřtaktu, a trojici uzavíral Pavel Dvořáček z SMX Racing Teamu Rudník. Jak odstartovali, tak i dojeli do cíle. Boj tak proběhl až o čtvrté místo, kdy Jakub Menzel předjel v devátém kole Poláka Macieje Věckovského. Gratulujeme, Dušané. Dneska Kuba Terešák není, Martin Krš není, oba dva problémy zdravotní, takže zlobil tě pro změnu Petr Polák. Co ty na to? Tak kluci tady chybí, co se týče zranění, tak jsem si říkal, že to bude aspoň takový lehčí, ale bohužel v prvním tréninku jsem si udělal velký výron kotníku, dávali jsme to hodně s Jirkou Čepelákem dohromady, takže dneska to beru tak jako, že vítězství je hodně dobrý výsledek. Petr Polák pro závod v nové pace přesedal z dvoutaktu na čtyřtakt. A co nám k tomu řekl? Peťo, gratulujem, druhý místo. Změna motorky, jaký to je? Určitě je to náročný. Poprvé na motorce jsem seděl teďka v týdnu v Kaplici dva tréninky, takže mám najetý nějaký 4 hodiny na téhle motorce a snažil jsem se, co to šlo, ale Dušan byl prostě rychlej. Pavel Dvořáček do druhé jízdy vypálil s cílem urvat ještě lepší příčku než v první jízdě. Za ním se prodral Petr Polák a Martin Vondrášek. Drdaj projížděl druhou zatáčkou až kolem 6. místa. Utvořila se vedoucí čtveřice, či možná spíše dva páry, a to Dvořáček Polák a Vondrášek Drdaj.
čele se bojovalo naplno a nebyla nouze o drobné chybičky. Polák po pár kolech předjel Dvořáčka a Drdajovi se podařilo zdolat Vondráška. Po půlce závodu se probojoval i před Dvořáčka a začal stíhat Poláka. Polák měl solidní náskok, ale Drdaj ho pomalu dotahoval. Ke konci rozjížďky Drdaj Poláka dohnal a začal boj o vedoucí pozici. Nakonec v pasáži za cílem v posledním kole Drdaj Poláka předjel a vedení si pohlídal až do finále. Celkově tak na stupínek nejvyšší vystoupal Dušan Drdaj a za ním druhý Petr Polák a třetí Pavel Dvořáček. V průběžném pořadí si vedoucí Drdaj vytvořil náskok 50 bodů na Jakuba Terešáka a třetí je průběžně Jakub Mencel, který v pace skončil až pátý. Takže druhá jízda byla náročnější než ta první, nicméně stejně jsi si připsal vítězství, vidím zatejpovaný kotník nebo zatejpovanou nohu, za týden velký mistrák, jak to vidíš? No já doufám, že to všechno dopadne v pořádku, jdeme teďka k doktorovi, aby se na to nějak podíval. Doufám, že to bude všechno v pohodě a za týden budu ve 100% formě. A Petr Polák na štrtaktu, zlobí tě hodně? No, tak Peťa jel hezky dneska, to určitě, ale mě tam trápilo to zranění, já jsem prvních pět kol vždycky se strašně trápil, na každém skoku mě v tom píchalo, takže já jsem maximálně spokojený s dneškem. Další klání českého juniorského šampionátu uvidíme v sobotu 9. září v Horním Újezdu.